Zdraví vás Fuzi u dalšího dílu Beatbox Tutorial. A v dnešním díle budu dělat něco zase na přání, co padlo v komentu, a to je click roll. Co to je za zvuk? Ukážeme si. Nic na tom není. Musel jsem se na vás pěkně podívat, na všechny, co na mě koukáte. A mysleli jste si, že jsem na to zapomněl, ale co? Cvičili jste? Mě by zajímalo, jestli jo. Schválně. Dáme si zase pro začátek. Co jsme vlastně dělali? Snare. Dělali jsme pak kombinaci na závěr. Tam můžete vlastně, to jsou ty dva druhy snaru, co jsme se učili. A ps. Jo, takže si to dáme spolu teďkon, pojďte. Tak. Zvládli jste to? Já si myslím, že určitě jo. A teď zpátky k tomu click rollu. Ten click roll je celkem jednoduchý. Jestli z vás třeba umí někdo ten zvuk, kdy si opřete jazyk vlastně lehce stočenej, jakoby, a udáte jenom, tak pro vás to třeba bude ještě jednodušší. Jinak ten click roll se dělá tak, že vlastně ohnete jazyk tímhle způsobem o horní patro a taháte vzduch dovnitř, ale ne tak jako, že úplně dejcháte, ale jako by jenom pusou, jako když třeba chcete dělat pusou takhle, tak to budete dělat akorát vnitřkem, uvidíte, že to prostě není tak těžký, je to jenom o tom to zkoušet, takže vohnete jazyk o patro, jo, kus za zubama a jedete. Potom zjistíte časem, že vlastně nejde o to tlačit to prostě fakt, co to jde. To vás pak akorát bolí pusa, bolí vás krk. Jde o to lehce, opravdu nemusíte vůbec na to nějakým způsobem tlačit. Opravdu jenom... Nic na tom prostě není. A druhá varianta, ale to už asi není click roll, přiznám se, že ani nevím, jak se tenhle zvuk nazývá. Je to na stejný bázi jako ten click roll, kdy ohnete jazyk, akorát opravdu taháte ten vzduch dovnitř. Jo, takže tam pak vznikne takovýhle zvuk. A když do toho přidáte i tón, to už je tahání, jakože taháte vzduch dovnitř. Ale tomu se možná budeme věnovat, nebo určitě se tomu budeme věnovat jindy. Takže pro tentokrát je důležitý opravdu jenom ohnout jazyk a tlačit vzduch dovnitř. Lehoučce, jako nic. Můžete to dělat celý den. Na záchodě, při vaření, při chůzi, kdekoliv. Nic na tom není. A na závěr... nic jinýho než fucking Fuzi freestyle.
Yeah. Oh, yeah. Oh yeah! Loučí se s váma Fuzi.